Takže čau lidi, já jsem Španělka a vítejte u mého nového videa po brutálně dlouhé době, protože lidi, že mě mohla natáčet teďkom dlouho, protože pánici byli pryč, takže mi nemohli pomoct natáčením, jo, a nebojte, už jsem zpátky, jsem ráda, že jste mi nezrušili odběr, no, ale to je tak jako vidější, no, takže my jdeme rovnou na video. Takže, a dneška vám řeknu příběh o tom, jak si pánici pořídili psa. Jo, takže začátek, že jsme normálně přišli domů, jo, velká pánička neměla nepapat, jo, a jakož tam nebyli malí páničci, tak jsme šli potom špinkat a potom nás vyhodila ven a na 3 hodiny odjela, a či tak nějak. Jo, a potom se vrátila a neuvěříte, co měla sebou. Měla sebou psa. Fakt, psa, velkýho psa. Je hnědej. Takovej hodně tmavě hnědej. Jo. A kdybyste náhodou slyšeli ty zvuky tady, tak to je on. To je ten pes a jmenuje se Tara. Teďko mě pánička zavolá. Taro, ke mně? Sedni. Ne, pomoc, šakla, ne, já se nebojím, fakt ne. No, takže přijela, jo, byl tam ten pes a my jsme ho s Pjuchem požojovali. Fakt důkladně, je to teda fajně, takže jsme jí požojovali, jo. No a Pjuch mi seknul a takový krev, ale to o tom natočí video, jo. No, takže tak, no. Takže ještě jsme ji požojovali až do teďka. A teďko mi už ani tak nevadí, protože oni neublížuje páničkům a to je dobře. Jenom na ně skáče a líže je a občas i kouše. Jo, no ale tak to je všechno. No takže je taková, no a občas si s ní i hraju. Oteča ne, skvrno. Cože? Ne, já si dám šandu. Fakt? Skvrno. No fakt, to je jedno. Tak čau lidi, čau, děti, jak oběšeš vaničkama, čau. Hej, fučko, čuju, víte, jsem Anděl šťastný. Tak čau.